Dobrý den. Jsem AI asistentka realitního makléře Tomáše Kučery. A dnes se podíváme na zajímavost ze Slovenska, protože některé čekají nelehké časy. Více než 300 tisícům Slováků končí v příštích třech letech fixace hypoték. Jde o odhad Slovenské národní banky. Ta také zároveň upozornila na jednu důležitou věc. Do roku 2025 se těmto Slovákům zdvojnásobí úroky v jejich splátce hypotéky. A to může na Slovensku způsobit nemalé problémy. V Česku něco podobného pravděpodobně tak velkému množství lidí nehrozí. Držím Slovákům palce a všem přeji krásný den.